V debatě pokračuje ministryně práce a sociálních věcí paní Ludmila Müllerová s tématem udržitelnost důchodových systémů. Prosím, paní ministryně. Dobré dopoledne vám všem, milé dámy, milí pánové. Já jsem ráda, že vás mohu pozdravit jednak jako nově jmenovaná ministryně práce a sociálních věcí. Ještě jsem se v tomto složení neměla možnost s vámi setkat, takže je mi dnes skutečně velkou ctí. A dovolte mi, abych tedy učinila několik poznámek ke stávajícímu i očekávanému penzijnímu systému. Zcela nepochybně se shodneme na tom, že počet českých seniorů se zvyšuje. My víme, že bez zásahu státu nemůže důchodový systém v budoucích desetiletích poskytnout občanům dostatečné zajištění ve stáří. A také víme, že už mnoho let se diskutuje, ale teprve po roce 2000 vážně se diskutuje v České republice o tom, jak s důchodovým systémem dále, protože se dostává pod extrémně zvýšený tlak. Velkým posunem v té diskuzi, jak vlastně upravit celý systém, tak bezesporu bylo ustavení Bezděkovy expertní komise, která měla opravdu silný mandát parlamentních politických stran. Do úvah o změnách přinesla komise i kvalitní dlouhodobé prognózy. V roce 2005 a potom následně v roce 2010 komise ukázala, že bez zásadních změn, o kterých tady bylo už hovořeno, takže by deficit důchodového účtu přesáhl 4% hrubého domácího produktu. No a takový vývoj by zcela jistě znamenal další a další vršení dluhů, ale samozřejmě v neposlední řadě také konec mnoha jiných a potřebných služeb pro naše obyvatele. Chci jenom poznamenat, že naše situace určitě není výjimečná a že je podobná v mnoha evropských zemích. Rychlý růst výdajů na důchody je bohužel ve vyspělých zemích pravidlem. 25 nejvyspělejších zemí světa ještě před 40 lety dávalo na státní důchody v průměru 4% hrubého domácího produktu do roku 90, se ale tyto výdaje vlastně prakticky zdvojnásobily. A určitě rostou, byť tedy možná někde pomalejším tempem. Problém není jenom v tom, že přibývá seniorů, jak jsem se zmínila. V 70. a v 80. letech minulého století nás totiž prognózy o prodlužování lidského věku včas nevarovaly, myslím tím politiky, a tak se zdálo, že je z čeho rozdávat, je kde přidávat. Zejména evropští politici byli vždy populární, když rozdávali lidem dřívější odchody do důchodu. Před druhou světovou válkou nebyl v České republice odchod do důchodu před 65. rokem vůbec možný a myslitelný, ale už v 70. letech se věková hranice u mužů zastavila na 60 letech. A u žen se dostala ještě výrazně níž podle počtu dětí. I proto jsme dnes v situaci, kdy po státu žádá důchodový systém každoročně zmíněných 45 miliard korun a více, než si lidé na důchodovém pojištění zaplatí. Když se podíváme na věkové složení obyvatelstva, musí nám být jasné, že tato situace tedy lepší nebude. Do penze začínají odcházet silné poválečné generace, kde je například 150 tisíc občanů v jednom ročníku a za 25 let je budou následovat ještě silnější generace narozené v 70. letech minulého století.
Oproti tomu budou na trh práce v příštích desetiletích vstupovat generace minimálně o třetinu početně slabší, které by státní důchody v průběžném systému měly a budou muset financovat, ale je nám jasné, že tomu tak nebude. Dnes už tedy je, myslím si, většině lidí jasné, že státní průběžný důchodový systém naráží na své limity, má své nespochybnitelné mantinely. Bylo tady zmiňována to, jak vypadá perspektiva příjmu ve stáří, kdy vidíme, že dnes je to prakticky jediný příjem slušný, ale v důchodě postupem let budeme dostávat příjem nižší a nižší, který se bude velmi výrazně bez dalších zásahů propadat. My všichni, kdo jsme se penzijním systémem zabývali a zabýváme, tak víme, že pro většinu občanů bude za 20, 30 i 50 let naprosto nutné si důchod od státu doplnit vlastními úsporami jiných systémech. Vláda tedy proto přináší nový, bezpečný a efektivní způsob řešení, který by pomohl lidem vytvořit si úspory na stáří. Ano, na trhu je dnes mnoho alternativ, jak úspory zhodnocovat. Ovšem pro občana, který by rád spořil, dejme tomu, 1000 korun měsíčně, tak se zdá, že všechny tyto alternativy jsou podstatně dražší než druhý pilíř, který dnes nabízíme. Já věřím, že většina občanů si dokáže spočítat, jaké výhody pro ně druhý pilíř představuje. Kromě efektivity je také jeho silnou devízou i to, že je tady velká přehlednost investičních strategií a nepochybně také fakt, že lidé budou mít o svých úsporách po celou dobu spoření přehled a jak už tady bylo zmíněno, tak také tyto prostředky bude možné dědit. Na závěr víme, že žádná důchodová reforma není a nemůže být ideál, protože je průsečíkem názoru a politických konsenzů a dohod. Není to sen ekonomů. Ostatně ti nám dneska vyčítají, že toto důchodové spoření není povinné a to, kdyby bylo, tak by občanům vytvořilo dostatečné příjmy na stáří zcela automaticky, protože lidé by se do penzijního systému zapojovali průběžně. Přesto se domnívám, že penzijní reforma a v ní tedy druhý pilíř, že je významným milníkem a že po 15 letech diskuzí je tedy první konkrétní výzvou vlády. Výzvou k osobní zodpovědnosti pro všechny obyvatele České republiky. Já vám, dámy a pánové, děkuji za pozornost. Já děkuji paní ministryni za její vystoupení.